Na každé planetě v galaxii existuje starobylá síla. Mocná a magická energie, které zde na Akilienu říkáme dech. Tato energie je tak silná, že musí být spoutána. Uvolňuje se pouze při galaktickém fotbalu, nejúžasnějším sportu celého vesmíru. Avšak před 15 lety Akilienem otřásla ohromná exploze, která zničila naši magickou sílu a pohřbila tím i naše šance v poháru galaxie. 15 dlouhých let bez silného týmu a všude kolem jen sníh a led. Nyní se však naděje vrátila. Mladí a odvážní hráči se pokoušejí předešlou sílu Akilienu opět získat zpět. Náš osud je v jejich rukou. Galactik, football.